rezervík máme. Kde ho mám? Tady ho máme. Rezervík. Musela bych specifikovat suchý led. Tak, suchý led. Ví někdo, co to je suchý led? Ano, to, co my vydechujeme jako oxid uhličitý, tak akorát v pevném stavu. Teplota necelých minus 80 stupňů Celsia. Proto máme ty rukavice. Kde se kupuje? To jsem... Nedělejím reklamu ve Zlivité z Prahy. A nemají to na skladě, musí se to objednat. Já jsem... A jinak to kupují různé pary a dávají to jako efektní. Tak, prosím bych, další krok. Přidejte silikáty a potřebujete. Přidáme silikáty. Čili? Písek stačí. Tak. Silikáty přidáme. Přidáme a já si budu hrát. Potřeba dobře. Aby mi nebyl pitík. Myslím, to je igelitový sáček. Tak, kuchni dál, šéfová. Podívejte. Kolega preventivně si vzal jako správnou barvu oděvu. Aby to nebylo poznat. Tak. Super. Já mám špatnou barvu oděvu. Michale, jo, uděláme větší. Chcete větší komentář? Dobře, dáme Michale. Kolega se s tím nepárá. Děkuji. Ježiš, že bych to unes. OK. Rovneme. Je tam dost uhlíku. Dej tam, je tam málo uhlíku. Přiměřeně. Přiměřeně. Takže přiměřeně a vlastně to zhnědnutí, takže přiměřeně dost mavnutí. Jo? Jo, barevné víte, kde to sáme někde je, že? Když máme někde ten vzor. Tak, stačí. Tak, ťukni dál. Přidáme organický materiál a toho máme Tak, různé druhy. Když to nevoní, tak přidáme trošičku čpavky, jo? Pozor, pane kolega, já budu smrdět. Tak, trošičku. No, navíc smrdět. Tak, přiměřeně. Trošičku toho etanolu a metanolu tam bylo taky, že jo? Tak. A trošičku dalšího, že Američani přidávají javorový sirup. Takže dáme taky trošičku ještě další, ať to máme opravdu jako echt biologické. Tak. Tak a zamícháme. Jo. Jo, plivní, Michal, ano. Já mám vyschlo v puse, jak jsem mluvil, kolik je na tom lépe. Tak, Michale, trošku to proklepej. Máme tu. To by stačilo, ne? Tak. Prosím bych další krok. Na závěr přidejte vodu a promíchejte. Ty tam ještě jednu věc.
Ví někdo z těch malých, proč to nemáme dýchat? Ono to nesmrdí, neboj. Podáš, Panek. Udělali jsme kometu? Ne? Za to pracujeme, jo? Vemte si, máme přísnou času, jsme 4,5 miliard let vzdálený od současnosti, jo? Ještě. Kolega si žádá ještě trošičku vody? My jsme tvůrci sluneční soustavy teďka, jo? Jsme povýšili. Trošku. Tak co, Michale, je tam? Ne, tak moment. Ne. Ježíš, je nějaká velká. Ježíši Maria, Ježkovi oči. Z dýmu se vynoří jedna hezká kometa. Poslední, prosím tě, a jestli nám zapneš. Jinak, když budete sticha, jenom pustíme mikrofon zapnutý. Kde je? Zapnutý mikrofon. My máme. Dej to vše. Je to slyšet? Jo. My máme vlastní zvuk komety. Poslouchejte. Vazbíme. Ale slyšeli jste. Takže naše kometa mluví stejně jako Čurmov Gerasimenko. Je zajímavě, to bylo dělat hodící, že? Kdo si chce z dětí šahnout na kometu, nemá